Připravila jsem si a uštípla drát, který je 20 čísel dlouhý. Na jednom konci ketlovacími kleštěmi si ohneme očko, ale nedotáhneme ještě. A teď si začneme háčkovat list. 10 řetízkových ok. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Přiložíme si ten drát mezi háček a práci a zpátky jedeme 9 krátkých sloupků, takže ne do prvního oka, ale do druhého oka. A celý drát si obháčkujeme 9 krátkými sloupky. 2, 3, 4. Pět, šest, poslední oko ještě zatáhneme. Teď si buď si vyndáme háček, nebo nemusíme. Drát si stáhneme. A očko dotáhneme tak, aby nám to neuteklo. Práci si otočíme a budeme dělat na té straně, ten konec nemusíme, 2 řetízková oka, nahodíme jako na dlouhý sloupek, první se nám bude dělat hůř, píchneme do první dírky, jednou prohodíme. Máme na háčku 2 oči. Ještě nahodíme a 2 oči provlékneme. 2 řetízková oka a vracíme se zpátky tím, že nabereme ty 2 poslední oka a tam uděláme pevné oko. Tím nám vznikne jakoby taková špička. A 2 řetízková oka a do dalšího krátkého sloupku uděláme pevné oko. Tím nám vznikne jakoby zub. A opět 2 řetízková oka, 1 dlouhý sloupek, pícháme do dalšího krátkého sloupku. Jednou nahodíme, provlékneme 2 oči, nahodíme, provlékneme 2 oči, 2 řetízková oka a vracíme se zpátky s tím, že nabereme ty 2 oči a tam uděláme pevné oko. A opět 2 řetízková oka a do dalšího krátkého sloupku z předešlé řady pevné oko. Tak toto opakujeme až do konce řady. Na konci řady opět 2 řetízková oka, ale tak, aby nám ta vyšlo na špičku,
Tak krátký, dlouhý sloupek pícháme vlastně už na špici. Do toho řetízkového oka, vlastně když jsme se točili, a pevné oko už pícháme vlastně jak na druhou stranu toho listu. Tak, aby nám vlastně ta špička vyšla, nebo ten zub, aby nám vyšel na špičku toho drátu a té špičky. A pokračujeme dále. Zase dvě řetízková oka, dlouhý sloupek do dalšího. Dvě řetízková oka, jakoby pikotku. A do dalšího opět pevné oko. A takhle to uděláme zase do konce toho listu. Když jsme si to teda už v tom posledním řetízkovém oku z předešlé řady, tak si necháme trošičku delší konec. Ukončíme. List si vytáhneme. Ten volný konec, který jsme měli vůbec ze začátku, tak si ho doomotáme, můžete si to podržet, a omotáme si trošku jenom stopku. Nemusíte moc, stačí opravdu jenom trochu, protože pak to začistíme. A uděláme si uzlíky. A máme hotový